Dobrý den, dámy a pánové, já jsem z Fakulty strojní ČVUT v Praze, my jsme veřejná univerzita, vychováváme inženýry, kteří následně konstruují spalovací motory a občas někdy umístí nějaké součástky tam, kde nejdou montovat, ale skrze se nám daří stále zvyšovat parametry motorů a přišel jsem s prosbou. To jsou různé další režimy, které jsme si jeli jaksi mimo NEDC cyklus. A skutečně při plném zatížení jsou emise oxidu dusíku daleko vyšší. Souvisí to s tím, že za plného zatížení se dá obtížně použít recirkulace výfukových plynů. Když ty výfukové plyny recirkulují, dostanu méně čerstvého vzduchu do motoru. A já chci plný výkon, já chci víc výkonu. Víc výkonu znamená, musím dát víc paliva. Chci-li dát víc paliva, buď to mi to palivo neschoří, anebo tam musím dát víc vzduchu a dám-li tam víc vzduchu, přece nebudu recirkulovat. Takže proto je tam problém s plným zatížením. U těžkých motorů to nejde, tam je sledované všechno. A druhý problém je semicely částic, kde v malých otáčkách, kdy ten motor ještě turbo nemá nějaký rozumný plnící tlak, ale chce se, aby byl dynamický rozjezd křižovatky, tak buď to výrobce, nebo potom motorista si to naprogramuje tak, že se tam dá palivo navíc. A u jakéhokoliv motoru, když se tam dá víc paliva, dostane se vyšší výkon. To je si životnost motoru, emise, spotřeba paliva, na to se v té době nehledí. Prostě já chci výkon, mám vyšší emise částic. Další taková česká realita, nebo spíš prasárna, je odstraňování filtrů, takže už nemáme toto, ale máme toto. A toto se nabízí se zárukou a plnění emisních norem, takových samozřejmě žádné emisní normy neplní, nesmí se s ním ani na silnici a může mu být odebrán technický průkaz, až to jednou někdo bude kontrolovat. A zpravidla problém s filtrem pevných částic není problém filtru pevných částic. Problém, pokud je důsledkem toho, že se v tom filtru něco usadí. A většinou je to proto, že je to něco v nepořádku s motorem. A je tam jiný problém, kromě filtru pevných částic, takže neřekl bych, že je to konečné řešení, ten problém motoru prostě zůstává. Tedy držba. Ty nádherné technologie, kde auta čistí vzduch, ty fungují jenom tehdy, když vše je správně navrženo, seřízeno, pečlivě udržováno, rozumně provozováno. Pokud se od toho odchýlíme, ty technologie nepracují, jak mají a my je necháme být. Ty emise jsou vysoké. Problémem nejsou ani motory, jako motory ve špatném stavu, a ve špatném stavu tam se mohou dostat zanedbání údržby, ale také cíleným zásahem provozovatele, výrobce, někoho dalšího. Máme uvést nějaká čísla, automobil s filtrem částic, něco kolem 1000 mg částic na kilometr, bez filtru, ale seřízený něco kolem 10 částic, a takový filtr, který kouří, tam mohou být i gramy částic na kilometr. Někdo říkal, kouří to jako lokomotiva. My jsme měřili emise na lokomotivě, toto je starý motor roku výroby 1968, asi 163 litrů zdvihový objem, pravděpodobně pečlivě udržovaný, protože určitě mají České dráhy horší kousky, ale na reálných tratích ten motor vyprodukoval ani ne gram na kilometr filtru částic. A těch 1,1 gramu to byla skoro 300-tonová souprava. Takže neseřízený automobil může vyprodukovat na kilometr více částic než lokomotiva. Proto bychom měli nalézat vozy, které mají nadměrné emise a opravovat je, abychom za poměrně malou cenu a relativně rychle zlepšili naše ovzduší. Ta evropská legislativa, na kterou svorně můžeme nadávat, že je složitá, nesrozumitelná, lidé, co ji psali, tak jí nerozumí, tak jejím účelem je hlavně chránit lidské zdraví. Životní prostředí také, ale hlavně lidské zdraví.
velká část emisí je z malého počtu vozidel. Těmi bychom se měli zabývat, což vás žádám, protože jinak někteří politici si řeknou, to ovzduší ve městech je stále špatné, snížte emisní limity. A přijde asociace různých výrobců a řekne, ono už není kam je snížit. No tak politici řeknou, tak ty motory budeme muset zakázat. A otázka je proč. My ty nízkoemisní technologie máme. Jaká je udržitelná mez, jaké ty emise mohou být? Oni ty částice jsou nebezpečné. Jsou produkovány mezi námi na ulicích. Motory jsou využívány hojně, používá je každý. A pro částice není žádný bezpečný limit. Takže já myslím, že začít by se mohlo alespoň pečlivou držbou. Děkuji za pozornost.